Zdar pozemštění, tady je Jerry, já vás vítám u dalšího videa. Myslím si, že v tom nejsem sám, že to má spousta lidí, nebo aspoň kluků si myslím takhle, že prostě je něco se jim strašně líbí jako na vlacích, jo. Jak auta beru mimo, ty jsou jako taky jako zajímavé, ale ty vlaky asi, některý lidi jsou do toho fakt zažraný. A já když jsem byl malej, tak jsem pořád stavil takovou tu dřevěnou železnici s dřevěnýma vláčkama. On to byl sice bratrovo, ale on jako nějak úplně nechápal, jak má pospojovat ty dřevěné kolejnice do sebe, tak jsem to stejně většinou stavil já. Potom jsem někdy s tátou ve sklepě vyhrabal po dědovi ještě takový elektrický vláčky, co vyráběl ve východním Německu. Já nevím, to mělo nějak, já nevím, 5 centiáků na dílku možná, 7, nevím. A to jsem byl prostě šťastný, když jsem jako nejdřív státu a potom sám jsem udělal takový jako okruh a měl jsem to napojený na elektřinu a měl jsem tam jednu výhybku a teďka mi tam jezdil ten jeden vláček, no z toho jsem byl prostě úplně u vytržení, jo. A samozřejmě, když přijedu do nějakého města, mají tam takový to, jako je třeba v Praze Království železnic, nebo teďka někde v Německu jsem byl, tam to taky bylo perfektní, tam jim jezdili vlaky, auta, dokonce i letadla tam vzlítali, přistávali, no to bylo prostě bombový, jo. To jsem z toho byl úplně odrazený. Chápu, že to není pro všechny, jo, ale... No a pak, samozřejmě, pak tady sedíte takhle u toho počítače, říkáte si, co byste si mohli zahrát. A pak si říkáte, tyjo, ty vlaky, ty jsou vlastně jako dobrý, jo. No ale já jsem nějak tak zjistil, že tyhle ty simulátory, že celkově ty simulátory, jak jsou třeba Truck Simulator a Train Simulator, že to pro mě úplně není. Jako samozřejmě někdo je do toho zažraný, třeba můj brácha, ten dokáže v tom kamionu tam sedět takoby spoustu hodin. Ale to asi pro mě úplně není. A těchto těch her je samozřejmě víc, jo. Já neříkám, že jsou špatný nebo dobrý. Některý jsou dělaný na VR, že to prostě pěkně si ovládáte. Jako samozřejmě jako super, tak si to zkusíte, jaký to je. Mačka tam všude, možně ty tlačítka. Asi jo, asi je to dobrý, jako... Ale já jsem nějak tak zjistil, že tyhle ty hry asi nejsou úplně pro mě. Že... Spíš by mi jde o to, že z nějakého místa něco někam odvezem a... Nebo musíme vymýšlet hlavně tu trať, jo? Já jsem zjistil, že se mi líbí prostě stavět ty trati, jako... Třeba je... City Skylines třeba, tak... Tam se mi zase líbilo prostě stavět ty cesty, že jo, ty dálnice, aby to prostě fungovalo. No a z takovýhle hry to jsou ty transport tycoony, že jo. A s těma, no já nevím, jestli se s nima teďka roztrh pytel, nebo já nevím, co se děje. Ale je jich poměrně dost, já nevím, kterou jsem to hrál, jestli nějakou beta verzi jsem buď tohle nebo... Ne, jo, tohle jsem hrál. Nevím to, jako, no prostě, dobrý, tak... A já vím, čím to je, že mě to moc nenadchlo, jo, jakoby těch her je tady víc, samozřejmě třeba tenhle ten Voxel Tycoon, ten, na ten docela, jako, přemýšlím, nebo jako, docela se těším, protože když si tady kouknu na ty screeny, tak to vypadá, že možná by jsme tady mohli něco stavět, jo, to by bylo docela dobrý, že bychom i stavili si to, tu těžbu, jo, to by se mi líbilo. A pak jsou tady prostě, jako, těch transport tycoonů je jakoby hodně, ale mě nedostává, já z nich nejsem nadšený. A důvod je ten, že já prostě znám jednu fakt perfektní hru, která je dokonce zadarmo, já nevím, já už jsem na ní možná i jednou točil video, jmenuje se to OpenTTD a je to prostě hra postavená na Transport Tycoonu, prostě hra, která, já nevím, jestli to běželo na XPčka nebo na nějakých asi ještě starších operačních systémech, nevím, já jsem to nehrál, já jsem se dostal až tady k téhletý hře a to je prostě komunitou vytvořená hra, je zdarma, můžete si ji prostě stáhnout, hrát. Buď tady dáte download, buď si, když tady na to kliknete, tak buď si stáhnete instalátor nebo zip file, když dáte tenhle ten zip archiv, tak to máte normálně takhle v okně, nebo ve složce, normálně to spustíte. Takže to spustíte, tak. A... Takže.
krásně spustí. Já to trošičku možná... Ale ono tam vlastně jakoby není co. Tak. No a máte prostě takovouhle hru. Jinak, ona ta grafika takhle původně nevypadá, jo. Fakt je to přesně jak je tady na tom, tady na internetu, jak to bylo tady na té původní stránce, jo. Je to takový, když tady dle se jdem, tak to vypadá zhruba nějak takhle, jo. Ale, vy když tady dáte stahovat součásti, a tady dle sjedete, no je toho spousta, máte tady různý umělý inteligence, herní skripty, to nás teď nezajímá. Tak, tady si musíte, tady na to kliknete, jakoby takhle to zaškrtnete, ten základní zvuk. A pak tadyhle zaškrtnete Zbase a dáte stáhnout, no to má asi 200 mega, ta grafika je jakoby nároč, jakoby je větší než to OpenTTDčko. A potom dle tady možnosti hry si vyberete tu Zbase, normálně je tam OpenGFX a vydáte to Zbase. A když to tady přepnu a takhle to zavřu, tak tam bude ta původní. Nevypadá to hrozně, ale prostě jakoby nic moc, jo. Takže když dáte prostě tuhle tu grafiku, tak prostě je to hra, je, kdyby ji teďka prostě vytvořil, jako vypadá to nádherně. A buď můžete hrát nějakou náhodnou mapu, nebo hrát nějakou mapu, co je, nebo scénáře, nebo můžete hrát více hráčů, což my jsme teďka hráli třeba s kamarádem, čeká, 1941. Tak, když to takhle zapnem, tak my už tady máme tady už postavený nějaký, a už tady něco mám postaveného, takže už nám to tady něco vydává. A je to krásný v tom, že prostě vy můžete začít, no v jakém roce chcete, ale minimum jako defaultně 1925, tam začínáte s nějakýma parníma lokomotivama. A postupně se prostě vypracováváte, oni tam přibývají. Takhle posunujete to celý vidět. Postupně vám tam mimo železnice můžete dělat i silniční vozidla, na vodě nějaký lodě, nebo letadla. A mně se ta hra prostě hrozně líbí a já fakt nevím, co novýho by nám mohly nabídnout ty ostatní Transport Tycoony, co tam jakoby jsou, protože tahle ta hra má v podstatě všechno, asi. Já nevím, já třeba nějaký nový hry třeba někdy zkusím, ale prostě tohle to je srdcovka, běží to krásně a jakoby postavíte v tom toho tolik. Ježiš, tady se mi něco pokazilo, jo, tady se mi pokazila mašinka. No takže tak, no a kdyby byl možná i čas, no a kdybyste chtěli, tak možná byste se mohli přijít takhle na server, jestli to budeme s kamarádem zase hrát, mohli byste si tam vytvořit vlastní kampany a mohli bysme nějak hrát spolu, kdybyste chtěli. No a to je v podstatě, to je takový jako info, že kdybyste taky byli jakoby do takovejhlech her, do těchto Transport Tycoonů, tak není v podstatě potřeba, mi přijde, investovat do nějakých, jako samozřejmě ty hry jsou pěkný, ale mně přijde zbytečně jakoby do nich investovat. Když prostě takováhle hra, takhle nabušená hra, která perfektně funguje a je ještě zadarmo, tak jako proč do ní prostě nejít? Ještě jsem vlastně zapomněl, to je ještě taková trošičku jakoby změna. Tyhle mašinky, to je dokonce asi česká hra. Což možná... No ní bych možná i zainvestoval. A tam se mi na ní teda líbí, že ty cesty jsou fakt takový jako vlakový, jo. Že... Protože v tom Transport Tycoonu tam se vám prostě... Vlak otočí tady na tomhle. Takhle udělá tady takovou smyčku. Za to... Tadyhle to vypadá, že to fakt jako budete muset udělat tak, aby ten vlak to zvládnul. Ale jako, jestli hledáte nějakou takovouhle Transport Tycoon hru, tak teda OpenTTD, to je prostě úplně podle mě top. A ještě to můžete prostě za den hrát s přáteli, jo. Dáte tam hru více hráčů, vytvoříte server a nepotřebujete na to žádný hamači ani nic prostě. Prostě to funguje, krásně to funguje, běží to a je to dokonalý, je to dokonalá hra prostě. Mně se to hrozně líbí a to asi tak všechno, co jsem tak nějak dneska chtěl říct, takže kdyby náhodou někdo třeba
Kdybyste chtěli, jestli tu hru neznáte, chtěli byste to hrát a ještě byste se nevyznali tady v tom menu, tak třeba můžu natočit nějaký tutoriál, ale ta hra je prostě... Aha, no já jsem na ní strávil fakt mrtě času a nevím, no, jestli se o ní ví nebo ne. Tak jo, tak to je asi všechno, já doufám, že se vám video líbilo, že dáte nějaký like, odběr nebo koment a zatím čus.